Ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dalšího videa z naší série po západním Toskánsku. Dneska jsme spali kousek nad vesnicemi Cinque Terre, souřadnice, parkoviště máte v popisku. A přesouváme se teďka do pohoří, které se jmenuje Apuánské Alpy. A konkrétně se jedeme do vesnice Vagli Sotto, u které se nachází přehrada Lago Vagli. A tu si chceme prohlídnout. Zajímavostí této přehrady je, že pod hladinou je zatopená vesnice. Přehrada už se měla dvakrát vypouštět loni a letos. Neuskutečnilo se to. A zajímavý článek o této přehradě najdete na stránkách Silver on the Road. Odkaz máte dole v popisku. A my vyrážíme směr Apuánské Alpy a přehrada Vagli Sotto. Dávám tady do této modré kapsy, teda jo. Klíče od auta, klíče od auta jo, dávám. Klíče od bundy dáváš tady do té kapsy, dobře. No, klíče od bundy jsem dal do té modré kapsy. A musíme zapnout lili v takovou tu mapku, co vždycky my máme na konci, to musím tady zapnout, my na to vždycky zapomenem. No, klíče, a kde jsme teďka? Takže teďka jsme ve vesnici, která se jmenuje Fontana delle Monache, protože do vesnice Vaglio Sotto je uzavřený most a je tady nějaká brutální obíž a to jsme nechtěli riskovat. A my teda jdeme na procházku, prohlídnout si vesnici Vaglio Sotto a přehradu Vaglio. Vyrážíme! Právě jste viděli medvu, jak přeskakoval potůček, který teče do přehrady Vagli. Přehrada je vlastně napůl vypuštěná a my teďka jdeme vlastně pod ně přehrady. Tady je krásně vidět, kde normálně bývá hladina. No a jdeme tady má proto, protože se to normálně obchází, ale medvovi se nechtělo. Takže my teďka lezeme, tady natočí medvu v korytu potoka a zkracujeme si cestu do vesnice Vaglio Sotto. A tam ty hory vzadu, tam máme lézt v plánu v příštím díle, tedy v dalším videu. Tak, jsme ve vesnici Vaglio Sotto. Tady je parkoviště, na které jsem původně chtěl parkovat, ale teď to sice není, ale dávejte si pozor, může tady být výškové omezení, jo, takže je to teďka otevřené, jak je to normálně, netuším. Takže teďka jsme ve vesnici Vaglio Sotto, za mnou můžete vidět Alpy Apennine. A teďka za mnou můžete vidět přehradu Vaglio a most, po kterém půjdeme. Takže vypadá to, že se tady normálně platí, nebo se zde minimálně platilo. A naštěstí je ta brána otevřená. Turniketem se dá taky projít, zkoušel jsem, takže když je brána otevřená, můžeme jít.
Tak, hnedka tady za mostem je Kletter Park pro děti a pro ty větší, jako je náš ferratista Guliš, je tibetský most, tam jsme ferratistu Guliša vyslali, tak se pojďme podívat, jak ten tibetský most vypadá. Tak, a jedna z velkých atrakcí tady u přehrady Váglio je tento tibetský most, který vypadá naprosto perfektně. Jištění sebou samozřejmě nemáme, jsou tady jiné problémy, proč bychom sem neměli. Ale my jsme chlapi z Moravy a jdem do toho. Takže další zajímavostí této přehrady je, že se tady nachází spousta opuštěných lodí. A je to tam mazec. No, je to asi díky tomu, viděli jste, kolik je v přehradě vody, takže ty lodě jsou teďka hodně vysoko nad hladinou a nedají se v podstatě vůbec spustit na vodu a tak tady chátrají. Tak už máme obejitou skoro celou přehradu Vágly, jo. Je asi půl sedmé večer teďka a spěcháme k autu, protože jedeme teďka ještě na parkoviště pod nejvyšší horu celý Japonský Alp, která se jmenuje Monte Pisanino, a pojedeme tam, jak my tomu s Medou říkáme, takzvanou kozí stezkou, a nerad bych to jel po tmě, takže dobrodružství nesníh ještě nekončí. A chtěl bych říct, že kolem celého jezera jsou lavičky, u Kletter Parku pro děti jsou i záchody, takže určitě příjemné tady na léto, na nějaký výlet a spojený tady s prohlídkou této krásné přehrady. Tak, právě jsme vyrazili od přehrady a jedeme směr. Parkoviště pod Monte Pisanino. Jedeme, máme tam ještě 17 km, bude to ještě zajímavé. Tak, blížíme se k té pravé kozí stezce. Musím říct, že už teďka je to docela peklo. Takže doufáme, že to dobře proběhne, no. Že dojedeme na parkoviště a nebude žádný problém. Tak, kozí stezka se nám za 100 metrů ukáže. Kozí stezka je zde doleva. Kozí stezka zde doleva. Jdeme na to. Do cíle to máme 4,7, tak jedem. Tak už jsme zaparkovali, stojíme na parkovišti, no a venku to vypadá takto, takže jsem vědavý, jak to zítra proběhne všechno. Zima, si mohl zavřít. Sněží. Nová informace. Gulišu, nová informace, sněží, jo, kdybyste to někdo nepoznali, tak sněží. Gulišu, zdokumentuji situaci, proč pak si celý od sněhu? No, protože venku sněží, já jsem to byl natočit a venku sněží. No. Takže je konec dalšího dne, přesunuli jsme se od moře do hor. Hory nás přivítaly, momentálně venku sněží. Takže uvidíme zítra, podnikneme, doufám, že ráno bude příznivé počasí a budeme moct podniknout nějakou túru. To bylo pro dnešní video asi vše. Děkujeme za zhlédnutí a dobrou noc. Dobrou noc. Nebo spíš? Mhm.
Já taky.